Sváteční den boje za svobodu a demokracii si budou moci lidé v Litoměřicích připomenout a společně ho oslavit v sobotu 17. listopadu na Mírovém náměstí a posléze v parku Václava Havla. Akci pořádá nezávislé sdružení občanů. Zvu všechny Litoměřičany, pamětníky i mladou generaci. Sešli bychom se tady na Mírovém náměstí u pamětní desky obětem válek a komunismu a rádi bychom si společně připomněli ty dny, kdy naši předci a předcházející generace bojovali za svobodu, a to doslova a do písmene. Ať už chceme vzpomenout rok 1939 a stejně tak listopad v roce 1989, kdy vlastně studenti a potom další vybojovali v naší zemi demokracii a svobodu. 17. listopadu tedy v 10 hodin tady na náměstí před radnicí a po úvodních proslovech potom budeme moct taky zhlídnout divadlo studentů gymnázia Josefa Jungmana, kteří si pro nás připravili scénku z roku 1989, a potom v parku Václava Havla vlastně budou promlouvat například paní Irena Moudrá-Vinčová nebo pamětník Ivan Vilím a nebo pan doktor Šimsa. Takže se na to moc těšíme, co nám řeknou, a na závěr zase postavíme tři pilíře demokracie, takové tři barevné špejle. Postavte tři špejle s námi, přijďte v sobotu. Více se o akci dozvíte na facebookovém profilu 17. listopad v Litoměřicích.